Středočeský kraj bude mít ve svém letošním rozpočtu k dispozici více peněz, než se počítalo. Přijetí daňového balíčku umožní kraji počítat s vyšším příjmem ze sdílených daní. Kraj tak bude mít navíc k dispozici 1 010 000 000 korun. Finance pak ještě v krajské kase přibydou z dalších zdrojů. Pak je další zdroj, a to je 360 milionů korun. Lepší výběr daní, než byl rozpočet roku 2020. To jsou peníze, které už máme na účtech, takže jisté peníze. A to jsou dva hlavní zdroje a třetí bylo 400 milionů korun z loňského roku, které zůstaly neutraceny a mohli jsme je použít v letošním roce. Peníze kraj rozdělí do několika oblastí. Vrátí je příspěvkovým organizacím, kterým z důvodu loňské krize finance vzal. 400 milionů korun poputuje na předfinancování projektů financovaných v rámci dotačních titulů. Peníze poputují také do středočeských fondů. Tak, abychom mohli uspokojit požadavky, které budou především ze strany obcí a měst. Vytváříme 150 milionů korun rezervu na ztráty ve veřejné dopravě, protože autobusy nám jezdí poloprázdné a jsou mnohem nižší příjmy z jízdného. 80 milionů korun jde na navýšení platů v státní sféře z rozhodnutí vlády. To jsou hlavní položky. Kraj ve svém rozpočtu pro letošní rok počítal s daňovými příjmy ve výši 8,6 miliardy korun. S touto částkou počítal na základě předpokládaného zrušení superhrubé mzdy a snížení daňových příjmů kraje. Jan Varga, Televize Praha. Zimní stadion ve Zlíně už je dlouho v nevyhovujícím stavu. Výše nákladů na rekonstrukci je ale enormní, proto je zásadní získat až 300 milionovou dotaci z Národní sportovní agentury. Ta ale není určena pro spolky, proto bylo nutné získat stadion do vlastnictví města už teď. V současné chvíli ten projekt počítá se samotnou rekonstrukcí zimního stadionu Luďka Čajky a s výstavbou, bych to řekl, mezi budovy, mezi zimním stadionem Luďka Čajky a současnou PSG arénou, kde by byly právě například zázemí pro mládež, případně zázemí pro média vlastně v rámci extraligových zápasů a tak dále. To znamená, bude to taková trošku multifunkčnější budova, která je potřebná, protože to zázemí v současném stadionu Luďka Čajky jakoby není adekvátní. Zápis na vklad vlastnického práva ke stadionu bude podán na katastrální úřad v co nejbližším termínu. K tomuto datu bude podepsána darovací a nájemní smlouva na stadion mezi městem jako pronajímatelem a spolkem jako nájemcem. O realizaci rekonstrukce bude ale rozhodovat zastupitelstvo až před podpisem smlouvy se zhotovitelem na základě aktuálních informací. Tím, že se nám právě prodražil tento projekt až na 959 milionů, včetně DPH, tak uvidíme samozřejmě, jakou cenu ještě vysoutěžíme a jakým způsobem získáme to externí financování a jestli na to opravdu teda reálně budeme mít. A kdyby tomu tak nebylo, tak co s ním budeme dělat, protože samozřejmě víme, že zimní stadion není v tom ideálním stavu a nějakým způsobem tu rekonstrukci potřebuje. Město může zvažovat také stavbu nového stadionu. Nyní ale probíhá zpracování projektové dokumentace rekonstrukce, včetně rozpočtu. Termín dokončení je 31. března. O realizaci by měli zastupitelé rozhodovat na podzim. Stavební práce na rekonstrukci památkově chráněného hrázděného statku v Mlíkově na Chebsku jdou do finiše. Objekt je postupně opravován dobovými technikami a po dokončení má být ukázkou chebského statku z přelomu 18. a 19. století. V roce 2008 Karlovarský kraj zakoupil ze soukromého vlastnictví rodiny Benku tenhle ten hrázděný statek. První vlastně, co se zde vytvořila, byla expozice. Následně se získaly finanční prostředky na rekonstrukci stodoly. Následně z programu záchrany architektonického dědictví jako z Ministerstva kultury byly získány finanční prostředky na rekonstrukci kolny, která se postupně také zrekonstruovala. Na konci roku 2015 získalo muzeum finance z integrovaného regionálního operačního programu v rámci rozvoje kulturního dědictví ve výši 20 milionů korun z celkových 25 milionů potřebných na realizaci projektu. Na konci února roku 2016 se pak započalo se samotnými pracemi. Ta první fáze vlastně vypadala tak, že se udělaly sítě, následně se vytvořila vlastně jímka, kterou nikdo neuvidíte, a začala příprava rekonstrukce hlavní obytné budovy. V současné době vlastně zde můžeme vidět, že jsme postoupili, máme vytvořený plaňkový plot, máme vlastně vystavený toalety v zadním traktu, to se pak můžete podívat. Vyměněny budou i napadené dřevěné části konstrukce za nové.
Ty byly v loňském roce vytesány původní technologií s pomocí historických seker. Pod dohledem pracovníků památkové péče je čeká spojení s historickými tesařskými spoji. Další informace o statku naleznete na stránkách muzea na adrese www.muzeumcheb.cz. Ke čtvrtku 11. února se rozeběhlo očkovací centrum na fakultě managementu v Jindřichově Hradci. Očkování se tak na půdu vysoké školy přesunulo z Jindřichohradecké nemocnice. V Jihočeském kraji vznikají vakcinační centra zatím jen v okresních městech, takže i pro zájemce o očkování z Dačicka je v tuhle chvíli aktuální cesta do Jindřichova Hradce. To by se ale mohlo změnit. My jsme se bavili s kolegy z okolních obcí v rámci mikroregionu, že Jindřichův Hradec, ať je to jak je to, tak pro některé lidi může být nedostupný, hlavně z toho příhraničí, ať už je to Rancířov, Písečné, Deštné a podobně. Tak jsme se dohodli, že projevíme zájem o to, aby očkovací centrum vzniklo i v Dačicích. Kromě očkovacích boxů poskytují vakcinační centra ještě i odpočinkovou místnost, kde pod dohledem lékařů každý naočkovaný chvíli zůstane, aby se vědělo, jestli se po zákroku neudělalo někomu špatně. Samotné injekce dávají sestry a další zdravotnický personál vakcíny pro očkování na místě připravuje. Prostor musí být i pro vstupní administrativu. Všechno tohle by v Dačicích mohlo probíhat pod střechou sportovní haly. Jsme připraveni samozřejmě přiložit i ruku k dílu a pomoci s jeho vznikem a podle informací, které mám od obvodních lékařů, se kterými jsem mluvil, tak i ti by byli ochotni vlastně na tom očkování se podílet. V téhle chvíli čekáme, jestli na tuhletu výzvu bude Jihočeský kraj reagovat a jak na ní bude reagovat, ale věřím tomu, že když se dáme dohromady, tak společně s Jihočeským krajem jsme schopni v Dačicích očkovací centrum zajistit. Ve věci případného zbudování Dačického očkovacího centra odeslala radnice dopis k rukám hejtmana už 18. ledna. První odpověď je zatím o prioritě zajistit nejdřív chod okresních center. Zbudování dalších regionálních středisek se ale kraj časem nebrání. Dává nicméně přednost jejich výstavbě v nemocničních areálech. O tom, kdy, kde a za jakých podmínek by centrum v Dačicích mohlo vyrůst, tak ještě poběží další jednání. Teprve, když si tohleto vydefinujeme, tak vlastně se můžeme začít bavit o tom, jestli jsme schopni, řeknu, pomoci i personálně. V souvislosti s nepříznivě vyvíjející se situací s pandemí COVID-19 nejen na Královéhradecku dochází ve městě Dvůr Králové nad Labem k antigennímu testování občanů, které provádějí armádní mobilní odběrové týmy. Pro tuto příležitost bylo odběrové místo zřízeno v Hankově domě. Tak testování probíhá už delší dobu samozřejmě naší městské nemocnice, ale teďka již druhý týden máme k dispozici vojenské mobilní týmy a probíhají testování v podnicích, v okolních obcích a i samozřejmě ve Dvoře Králové nad Labem a dnes poprvé i pro veřejnost. Dnes je to poprvé a pro občany, kteří to nestihli nebo nevěděli, mám dobrou zprávu. Podobně se bude testovat i příští týden, a to ve středu 24. února od 1 do 17.30 a pak dále v pátek zase celý den. My jsme vlastně dostali první várku už minulý týden a to byly roušky. Jsme přistoupili k té variantě, že starostům do obcí jsme je odvezli hasiči, tam si je rozdávají sami. My tady ve městě jsme je distribuujeme přes informační centrum, kde je otevřeno každý den a vlastně každý občan tam může přijít a roušky si vyzvednout. Ale to informační centrum se nám osvědčilo a vlastně jich každý den rozdáme tak asi 1500 roušek prostě pro občany. V pátek 19. února provedly armádní odběrové týmy 188 testů a pouze 3 byly vyhodnoceny pozitivně. Na antigenní testování může přijít každý občan, který o to má zájem nebo který ho potřebuje. Stačí, když u odběru předloží občanský průkaz, zároveň se také pracovníci toho mobilního týmu ptají na telefonní číslo, případně na zdravotní pojišťovnu. Občané se mohou na testování i nadále objednávat do městské nemocnice Dvůr Králové nad Labem. Roušky si mohou vyzvednout v městském informačním centru a nově také v knihovně Slavoj a v jednotlivých městských částech Žirči, Verdeku, Lipnici a Zboží. Místa budou dále upřesněna na webu města. Zahrada a samotná dominanta Orlickoustecké Hernichovy vily skýtají spoustu různých zákoutí. Právě do prostor zahrady je situována i nová hra místního městského muzea. Za nápadem přitom stojí jeho samotný ředitel Radim Urbánek.
Každá z her, kterou připravujeme, samozřejmě vždycky přinese dětem i dospělým něco navíc. Dozvědí se něco o svém městě, no a tady se dozvědí něco o věcech, které máme na zahradě. Jednotlivé objekty, ať už kamenné, ať už bronzové, a nebo třeba prvky na fasádě Hernichovy vily. K obdivování je například také zimní zahrada. Po vyzvednutí herní karty, která je umístěna na stojanu u vstupu do vily, se můžete pustit do hledání jednotlivých stanovišť. Těch je na zahradě umístěno 9. Poté stačí odpovědět na každou z 9 otázek a výsledek pak zapsat do hrací karty. Je to schválně sestavené pro rodiny s dětmi, takže se i počítá s tím, že pro dospělého člověka jsou to spíš jednodušší otázky, pro dítě mohou být některé z těch otázek složité a rodiče jim budou určitě napovídat. Nápovědu děti a jejich rodiče najdou i u stanovišť. Zdá se, že malé luštitele hra zaujala. Jo, je dobrá a líbila se mi moc. Hra se mi moc líbila a potěšilo mě, že jsem si mohl zahrát. A aby byl pobyt na zahradě ještě víc zábavnější, jsou součástí hry také úkoly pro malé šikuly. V rámci nich mohou například vyhledávat jednotlivé prvky na fasádě Hernichovy vily nebo odpovídat na otázky. Jeden z úkolů, kdy děti hledají naši zásobu kamenů, kterou tady máme pro naše kamenosochání. Také v této části hry si děti libují. Pro mě byla docela jednoduchá hra. Po vyplnění stačí skládačku s vyluštěnou tajenkou vhodit do schránky. Tu najdete vedle vstupu do muzea. My si vždycky v pondělí vybereme schránku a v úterý potom vylosujeme výherce. Vyhrát přitom můžete některou z věcných cen. Pokud byste i vy rádi se svou rodinou strávili pár chvil v klidném prostředí zahrady Hernichovy vily a přitom se dozvěděli možná i něco nového, či také zkusili štěstí ve hře, vězte, že zahrát si můžete až do konce dubna.